Dobrý den, rádi bychom vám v rámci příběhu našich sousedů představili životní příběh paní Libuše Otavové. Paní Libuše Otavová, rozená Šuhavá, se narodila roku 1932 v obci Puklice do rodiny Matěje Šuhaje. Na obrázku můžete vidět to rodiče paní Otavové a statek, ve kterém žila do svých 20 let, než se provdala a stěhovala do Jehlavy. Sváraná školní léta strávila v Puklické dvoutřídce, kam chodila do čtvrté třídy. Pak začala chodit do měšťanky v Brtnici. V roce 1942 ale škol, školní docházku musela přerušit. Školy byly zavřeny a děti chodily pouze pro úkoly. Nejhorší období prožila paní Votová v 50. letech. Po dokončení měšťanky začala studovat zdravotní školu, kterou úspěšně dokončila úspěšně dokončila i přesto, že někteří lidé nechtěli, aby jako dcera Kuleka dostudovala. Ale jak se má říká, tak měla štěstí, že se nacházela v okruhu dobrých lidí, kteří ochránili před vyloučením. Otec paní Votavé byl postižen takzvanou kolektivizací venkova. Nejdříve mu byly zabaveny Úrodné polnosti místo nich dostala sama, dostali samá okrajová pole, která nevynášela. A zároveň byly stanoveny nesplnitelné limity dodávek. Tím měli komunističtí představitelé důvod ho šikanovat a nakonec dosáhli toho, že byl pan Šuhaj obviněn, následně odsouzen za neplnění zemědělského plánu a skončil na půl roku ve vězení. Tím však represe ze strany komunistické strany neskončily. Celá rodina Šuhajová měla být vystěhována z Puklic a to do Měšína. Tatínkovi se díky kamarádovi podařilo místo do Měšína přesťovat i s rodinou do Jihlavy na Bělidlo, kde žili a pracovali na státním statku. V 60. letech se režim zmírnil a paní Votava pracovala až do důchodu na hygienické stanici. S událostí srpna roku 1968 paní Votava pamatuje především všudy přítomný zmatek, který zažila při svém návratu na Jižní Moravu do Jihlavy 21. srpna 1968 spolu se svými dvěma syny. Poté, co se dostali do okříšek, vlak už dál nejel a oni museli volat panu Votavy, aby, aby, je přijel vyzvednout. Protože rodina nevlastila automobil, pan Votava si musel vypouč, vypůjčit a do, automobil a dojet pro svoji rodinu do okříšek. Následnou normalizaci prožila paní Votová bez větších potíží. A rok 1989 přivítala pochopitelně s radostí. Když velmi zdevastovaný byl rodině vrácen statek, a paní Votová se mohla vrátit do rodné vsi. Statek se opravil jeden ze synů, který do, zde dodnes žije. Paní Votová dnes žije v hlavě, ale národní statek do se stále vrací. Tak my asi už poděkujeme za pozornost. <laughs>